Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. Královské číslo 48, 33, 62, 34, 16, 71, 39, 23, 79, 40, 78, 53, 46, 18, 64, 63, 66, 37, 45 a číslo 35. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Dva, jedna, devět, čtyři, jedna a čtyři. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz.